Zájemci se nejdříve dívají na titulní snímek a pokud je zaujme, shlédnou další. Teprve pak se dostanou k textu. Vytvoření kvalitních snímků výrazně urychlilo prodej a udrželi jsme i původně nastavenou cenu. Fotografie. Kvalita snímků. Ze zkušenosti vím, že lidé nejvíce dají na první dojem. Kvalitními fotografiemi ho můžete výrazně zvýšit. Zájemci se nejdříve dívají na titulní snímek a pokud je zaujme, shlédnou další. Teprve pak se dostanou k textu. Pokud jsme zanechali dobrý dojem, lidé se budou ozývat. Z praxe. Nešťastný majitel mě oslovil, že se mu nedaří prodat byt. Na první schůzce jsem zjistil, že dispozice je v pořádku, cenově to odpovídá lokalitě, bez právních vad, tak kde byl problém? Posléze mi ukázal sérii neprofesionálních fotek, dělaných z mobilu a bylo mi to hned jasné. V nabídce tehdy byly desítky podobných bytů a konkurence tím pádem obrovská. Ten jeho pomohl spíš prodat i ostatní, protože fotky byly tak odpudivé, že se na ně fakt nedalo koukat. Vytvoření kvalitních snímků výrazně urychlilo prodej a udrželi jsme i původně nastavenou cenu. Principy focení. Slunce vám udělá velkou službu. Fotografujte za denního světla, které vykreslí jakýkoliv dům do lepších barev. Nefuďte místnost proti světlu a zkuste třeba trochu uškrtit žaluzie. Tmavé kouty prosvětlete třeba přenosnou lampou. I když je den, rozsvíte všechny světla v místnostech. Postavte se tak, abyste nebyli vidět v zrcadle či jiném odrazu. Fotte místnosti uhlopříčně, aby vznikl jejich prostor a hloubka. Zkuste fotografovat i z různé výšky. Kvalitní fotoaparát. Mobil opravdu není kvalitní fotoaparát. Je pravdou, že dnešní technika pokročila dopředu, nicméně pro prodej domu je opravdu nedostačující. Doporučuji objektiv s nízkou ohniskovou vzdáleností. Do záběru dostanete více prostorů a snímky budou vypadat lépe. Profesionální fotograf. Osobně mám a doporučuji si najmout profesionálního fotografa, který má s focením nemovitosti zkušenosti. Pokud nikoho takového neznáte, poptejte se třeba architekta nebo bytového designéra, který by vám mohl dát cenný tip. Profesionální fotky vždy působí na potenciálního kupce lépe a umožní vám prodat dům mnohem rychleji.